Ty vole, pořád vidí jedna paní, která moc nemá ráda v otřesu, víš? Lustr, vole, lustr je dole, ne? No, je to, doufám, že se sandy. Ale potřebuji. No, dobře. Tak to já vyřeště, no. Tak na návrh se neudal. Ještě jsme nech, jako ty rukavice, až přijde paní Hofmanová, tak jak jí vím, můžu. Dobrý,